Copacabana. To je kostel, to je nádhera. Já teda na kostel moc nejsem, ale tenhle je fakt teda, to je architektonická perla. No bodejť, vždyť tohle je nejvýznamnější poutní kostel v Bolívii a ukrývá černou sošku panenky Marie. To jsou náboženské předměty, tohle to. To není nic pro mě. Každá země má své tradice, že? Ale zase jdeme o dům dál. Jak říká Hanka, s Bohem krásná Copacabana a ty víme, kde jsme byli. Bylo to jen krátké a letmé setkání, ale musíme už dolů, zpátky na jich. Musím toho využít, protože za 2-3 dny bude útrup. Bude zakázaný. Takový rychlý, no. Tak v noci jsme připluli a teď vymele. Plujeme zpátky přes kraje. A už zase jedeme pryč. Jediný, co mi mrzí, že na jezeru Titicaca jsem se nevykoupal a ani jsem se do něj nevyčúral. To mi mrzí. No, tak aspoň máš důvod se sem zase vrátit. Já třeba tam, kde se nevyčúrám, tak tam já musím znova. No to asi není úplně nějaká sranda, jak to vypadá. A jsme zase na pevnině. A tohle jsou poslední pohledy na zasněžený vrcholky Cordillera.